Milane, rozhodující vítězný gol proti Plzni, proti úřadujícímu celku ligy momentálně, jak to potěší? Tak potěší to hodně, že jsem se konečně trefil, ale hlavně to potěší to, že jsme prostě vyhráli. Jak ti bylo v té 20. minutě zhruba, kdy ze hřiště odcházel Martin Juhára? Vy jste si říkali, že nějakých 70 minut budete hrát proti Plzni právě v 10, o jednoho méně. Tak jsem si říkal, že to bude strašná dřina, ale tak naštěstí jsme to zvládli, takže jsme rádi. Nicméně ten tvůj gól byla taková lahůdka, můžeš ho popsat, jak se vůbec zrodil, jak k němu došlo? Tam prostě byl nějak tlak na balón uprostřed hřiště a nějak se to ke mně odrazilo. Já jsem věděl, že jsou trošku rozhazený, tak jsem si to snažil hodit mezi ně. Tam jsem já snažil faulovat, ale já jsem to nějak ustál a už jsem viděl, že jsem sám před bránou, tak jsem prostě vystřelil a padlo to tam. Tam moc nechybělo v té první třetině toho zápasu a Slavia mohla vést dokonce 2-0. Tam mě to hodně mrzí, tam jsme to rozjeli po levé straně Juhy, to tam dával před bránu a tam někdo fantasticky zasáhnul a dal to na roh, ale já už bych to dával do prázdný, takže to mě mrzí. Bude tě ten gól něco stát, myslím tím v kabině, zkásne tě o něco David Hubáček, pokladník? Ne, já myslím, že ne. Ale předpokládám, že asi to oslavíte. Tak asi si sedem na večeři, jen tak by se neřeklo. V podstatě ty zažíváš také takový de facto pohádkový průběh, protože jsi začínal na začátku jarní části jako náhradník, dostal ses do základní sestavy a teď je z tebe de facto hrdina, muž zápasu, vlastně rozhodl si tenhle ten důležitý zápas. Tak já jsem byl smutný ze začátku, že jsem prostě nenastupoval, myslel jsem si, že budu nastupovat víc, ale prostě to tak bylo a pak jsem dostal poprvé šanci někde na Spartě v základu a snažil jsem se to odehrát prostě dobře, abych pomohl hlavně klukům a teď mi tam spadnul ten gol, takže super. Co probíhalo v kabině o přestávce, že to nebylo jednoduché, určitě jste byli hodně právě unavený a co probíhalo s tím, s čím půjdete do druhé půle? Tak unavený už jsme byli, ale prostě jsme se hecovali, že to prostě musíme zvládnout, že to jde tady prostě vyhrát, když to bude těžký a hecovali jsme se, takže určitě nám to pomohlo. Pomohli vám i slavističtí fanoušci, kteří přijeli do Plzně v hojném počtu a fandili po celý zápas? Fantasticky, já musím říct, že jsme je hodně slyšeli a že nám opravdu hodně pomohli.